Nyní si poskládáme sestavu kola. Zvolíme tedy soubor, nový a volbu norma IAM. Objeví se nám známé 3D prostředí, avšak nová sada příkazů. Vybereme tedy příkaz umístit komponentu a v dialogovém okně vybereme požadovanou první komponentu. Umístění první komponenty je vzhledem k 3D prostoru pevné, proto je třeba dobře vybrat, který díl jako první vložíme. Vybereme čep kola a automaticky se nám umístí první destinace dílu. Natočíme si čep do vhodné polohy a vložíme další komponentu, rozpěrný kroužek. Po jeho vložení musíme kroužek zavazbit na správné místo. Použijeme tedy příkazu vazba. Ponecháme základní nastavení, jako první vazební prvek zvolíme plášť čepu a jako druhou plášť kroužku. Tímto zvolením se nám na sebe zavazbí rotační osy obou prvků. Dále vložíme ložiska ke kolu. Opět spustíme příkaz umístit komponentu a vybereme ložisko. Využijeme možnosti vícenásobného vložení a vložíme ložiska 2. Zavazbíme je stejným způsobem jako kroužek, tedy na osu čepu. Můžeme si všimnout, že program nehlídá průnik komponent. To zajistíme například zavazbením ložisek k rozpěrnému kroužku. Použijeme stejný typ vazby jako předchozí, ale vybereme boční plochy ložiska a kroužku a nalepíme tak oba dva díly na sebe. U obou ložisek je postup totožný. Po dokončení tedy ložiska i kroužek drží při sobě. Dalším dílem, který budeme vkládat, je kolo. Kolo opět zavazbíme osovou vazbou, aby se mohlo volně otáčet. Dále umístíme víko kola. Víko bude mít více vazeb. Nejprve zajistíme jeho osou osost, opět vazbou na osu, dále musíme zajistit jeho rotační pohyb. To zajistíme zavazbením díry pro šroub na víku s dírou na kole. K tomu vybereme například opět osovou vazbu, kdy zavazbíme osy obou děr. Nakonec musíme zajistit jeho připevnění k boku kola stejnou vazbou, jako jsme vazbili kroužek a ložiska. Jak je vidět, víko již drží. Pro tvorbu druhého víka si předvedeme příkaz zrcadlení. Funkce příkazu je obdobná jako v předchozích lekcích, tedy kopírování prvků podle osy, respektive roviny. Trochu odlišné je pouze jeho provedení. Spustíme příkaz zrcadlení a v dialogovém okně vybereme prvky, které chceme zrcadlit, v tomto případě pouze víko kola, a určíme rovinu zrcadlení. Opět využíváme vhodného umístění počátku souřadného systému u kola a jako rovinu vybíráme jednu ze základních rovin. V dalším dialogu již jen potvrdíme nebo změníme názvy u nově vytvořených prvků. Vidíme, že na druhé straně kola se nám vytvořilo ještě druhé víko. Není však zavazbeno, což musíme napravit, a stejným postupem jako u prvního víka jej zavazbíme. Nyní máme spojený víka s kolem, avšak ty ještě musíme spojit s ložisky. To uděláme s pomocí vypnutí viditelnosti kola. Najdeme tedy kolo v prohlížeči modelu, klikneme pravým tlačítkem myši a vypneme jeho viditelnost.
Kolo nám zmizí, je to však pouze viditelnostně. Všechny vazby a vlivy kola nám zůstávají. Nyní můžeme zavazbit víko s ložiskem. Použijeme k tomu opět vazbu ploch, kdy proti sobě zavazbíme plochu věnce víka a plochu ložiska. Poté můžeme opět zapnout viditelnost kola. Jak je vidět, tak už u sebe drží všechny komponenty a pohybují se po čepu. Dalšími díly, které vložíme, budou šrouby. Ukážeme si tedy práci s obsahovým centrem. Obsahové centrum je knihovna standardizovaných součástí, které často používáme. Zvolíme příkaz umístit z obsahového centra. Po zobrazení dialogu se v levém okně zvolíme kategorii prvků, které žádáme, tedy spojovací materiál, a v pravém konkrétní typ šroubu. Při vložení do naší sestavy se nám dále zobrazí dialog s určením přesných rozměrů šroubu. Určíme tedy žádanou délku a rozměr a potvrdíme a šroub umístíme. Dále i známým způsobem šroub zavazbíme do díry na víku. Použijeme opět osovou vazbu a dále plošnou pro správné umístění do hloubky díry. Dále si šroub zrcadlíme do víka na druhé straně kola. Bylo by možné i šroub vložit vícekrát a zavazbit jej. Pro ukázku postupu jsem zvolil tuto variantu. Zrcadlení provedeme podobně jako zrcadlení víka. Jako komponentu vybereme šroub a jako rovinu jednu ze základních rovin kola. Dále si ukážeme použití příkazu pole komponent. Pomocí tohoto příkazu nakopírujeme šroub do zbylých děr na víku kola. Varianta příkazu, kterou použijeme, využívá již v historii použitých polí, tentokrát tedy pole vytvářených děr na víku kola. Jako díl vybereme šroub a jako pole kteroukoliv z děr a program sám pozná, o jaké pole se jedná. Na druhé straně si můžeme všimnout, že šroub není zavazben. Příkaz zrcadlení totiž nekopíruje vazby. Musíme jej tedy znovu zavazbit do požadovaného místa. Poté na něj aplikujeme příkaz pole komponent. Postup je analogický jako v předchozím případě. Nakonec vidíme, že celé kolo drží pohromadě a pohybuje se pouze po čepu kola. Zvolíme tedy příkaz izometrický pohled a sestavu uložíme.